Čelem vzad. Já se špatně. Čelem vzad. Pokrém, pok. To je zvláštní, jak ti kluci za mnou jdou potichu. Zastavit tam. Ty máš to, jaký jsi zmetěný. Přesně se vypadá. Vše mám tato kočičí pracka. Ty je se neštěstí. Hele, když to uprašíme, nebo se to šilstane, ten zápal mozkových vlád. Předávám! Třikrát mám běda. Kočičí pracka vás strestá. Nejde! Nevykládej nám tady pro lanety, asi se odsud. Promiň, bolest. Kouzlo kočičí prasky začíná vůz. Hlouposti, pojďte, zahrajeme si tu panu. Tak jo. Pracko! Pane, nalézt!
svou speciálně cvičenou krysu Eulálii. Pojďte, Božko, pojďte. Tamhle jdou. Skrýme se. Děkuji ti, moje... Šípáci, cípáci, šípáci, šípáci. Co? Jde na to ještěš, na co ti pracu? Nebo co? A co? Nebo na vás pošlu svou speciálně cvičenou krysu Eulálii. Vezmím tuto pracku společně s Lízinkou.